Milé děti, taky máte rádi pohádky? Já moc. Když jsem byla malá, moje maminka mi vyprávěla, jaké to bylo, když byla ona sama malá. A tatínek, ten nám zase vyprávěl pohádky o šroubcích a o vrtačkách a o velkých autech. A pak u toho usnul a my jsme volali tatí, a jak to bylo dál. A tak jsme se vždycky dozvěděli konec pohádky. A já bych vám teď ráda pověděla nějakou svoji pohádku. Chcete? Tak se pohodlně usaďte nebo si lehněte. Zavřete svoje očička a představujte si, co povídám. Můžeme začít? Milé děti, dneska si povíme pohádku o takovém malém krámku, který se jmenoval U Františka. Nevím, jestli uhádnete, co se v krámku prodávalo. Napadne vás třeba papírnictví nebo jídlo, zelenina. Ale děti, ono to bylo železářství. Železářství se jmenovalo U Františka, protože v něm prodával a vlastnil pan František Koudelka. No, byl už takový trochu starší pán, ale svému řemeslu rozuměl, dobře prodával a krámku se dařilo a tak si pan František pořád říkal, že ještě nezavře a že bude prodávat, dokud lidé budou jeho zboží potřebovat. Lidi ho měli v městečku rádi, vždycky se přišli poradit, když se jim něco rozbilo nebo se jim něco ztratilo, tak se přišli za panem Františkem zeptat, jak by to mohli opravit a jestli náhodou nemá nějaký ten šroubek nebo šroubovák, kterým by se to dalo opravit. Pan Koudelka samozřejmě všechno měl ve svém železářství. Toho měl velikou spoustu dětí, co si jen dokážete představit. Různé kleště a šroubováky, šroubky a chřebíčky a hmoždinky, pily a pilky a brusky a všechno, co vás jenom napadne, že je potřeba, když se musí něco opravit. No, děti, umíte si představit, že to nebylo tak úplně obyčejné železářství? Jak to tak v pohádkách bývá? No, opravdu nebylo. Jak už jsem říkala, pan František už byl starší pán, ale pořád ještě prodával a dobře radil. Jenže všechny ty šroubky a šroubováky a kleště a pilky se báli, co by se s nimi stalo, kdyby pan František svůj obchod zavřel. Jestli by je někam vyhodil, nebo jestli by je prodal do nějakého velikého supermarketu a tam oni se báli. A tak víte, co dělali děti? Každý večer, vždycky, když pan František odešel domů, což nebylo úplně brzo. Pan František byl poctivý a vždycky všechno pořádně přepočítal a zkontroloval a zjistil, kolik má zásob, aby měl co prodávat. Ale když už opravdu odcházel domů a všechno zhasnul, železářství pomalu ožilo. Šroubky se začaly bavit s hřebíky a kleště se šroubováky a všichni dohromady se každý večer domluvili. Víte na čem, děti?
představte si, oni vždycky vybrali nějakou 1 nebo 2 domácnosti, kam se některý z nich vydal a něco rozbil. No, ne tak úplně rozbil, ale třeba vyšrouboval nějaký šroubek, nebo třeba jenom povolil nějakou matičku, plíšek, něco, aby přestalo fungovat to, co lidé potřebují. A aby se hned druhý den obrátili na pana Františka s radou a aby mohl něco prodat. Kleště a šroubováky a všechny ostatní nástroje, vrtačky a brusky se totiž hrozně báli, co s nimi bude. A tohle jim přišlo jako dobrý způsob, jak udržet obchod pana Františka dál fungující. No, děti, mělo to i své stinné stránky, protože začalo být podezřelé, že se každý den, každou noc něco rozbije, i když to bylo úplně v pořádku a zrovna v noci. No ale koho by napadlo, že to můžou dělat štroubováky nebo vrtačky nebo kleště nebo šmirgly nebo něco takového. Teď to se přece může stát jenom v pohádkách. A to by ani pan František neodhadl, že má pohádkové železářství. No, tak se to nějaké roky takhle dělo. Lidi měli pana Františka rádi, to je jasný, takže za ním chodili pro radu a nejspíš by se za ním chodili pro radu, i kdyby se nic každý den nerozbíjel. Jenže to ty malé kleště a šroubováčky neměly tušení a tak pro jistotu pořád něco rozbíjeli. Děti, ale jednou se na to muselo přijít, to je jasný. A tak, jednou v noci, když vyrazili takhle šroubek se šroubovákem do nějaké domácnosti a začali se tam vrtat v kávovaru, jenomže šroubují nějaký kousek, aby to už nefungovalo, tak se vzbudila maminka. Maminka Macháčková měla hodně práce a nějaké stresy a špatně se jí spinkalo a tak vstala a slyšela nějaký šramot, tak se šla podívat do kuchyně. Když to viděla, tak nevěřila vlastním očím. Trochu si myslela, že ještě spí. No, ale když se podívala pořádně, tak zjistila, že nespí. Že u jejich kávovaru, který dostala děti k narozeninám, moc se na něj těšila a moc ráda ho používala. Takže se v něm vrtá nějaký šroubovák a z dálky mu radí nějaký šroubek a říká mu, co všechno má rozšroubovat, aby se to rozbilo. Maminka z toho byla úplně bav. Stála v kuchyni a koukala. Nevěděla, co má dělat. No, vyfotila si to, aby si mohla ráno ověřit, že se jí to nezdálo. Na to jsou dnešní mobilní telefony děti moc dobrý, že si můžete vyfotit, když se něco děje a pak si ráno řeknete, že se vám to opravdu nezdálo. Ráno to probrala s manželem a říkala, co se jí stalo. No, nevěřil jí to. Vůbec se mu nezdálo. Do té doby, než přišel ráno do kuchyně a zjistil, že ten kávovar je skutečně rozšroubovaný. Že chybí šroubky, které úplně zmizely. A že chybí a jeden ten díl je pryč. Není to možný, že by se v noci, když se ten kávovar nepoužíval, s ním něco stalo. No, byla to, děti, záhada. A víte, co je jako první napadlo? No jasně,
vydají se do obchodu pana Františka. Pan František otvíral ráno v 9. Dřív to nemělo cenu, protože lidi musí koupit nejdřív rohlíky a mlíko a pak jdou když tak až do železářství. Takže otvíral v 9 a tatínek tam přišel hned na 9. V tašce měl rozšroubovaný kávovár a sebou fotografii, kterou maminka pořídila. Šel k panu Františkovi nejistý, protože nevěděl, jestli mu bude něco takového věřit. Ale říkal si, že je hrozně fajn a tak to aspoň zkusí. Když mu ukázal kávovár a jak je rozšroubovaný, panu Františkovi se to zdálo divné. Nevěřil, že by to takhle bylo možné a kam by se ten díl ztratil. No, rozhlídl se po svém železářství, začal hledat vhodný šroubek a děti, víte co? Představte si, že tam skutečně našel ten díl, který ten šroubovák v noci odšrouboval. Oni ho přinesli do toho obchodu zpátky, aby ho totiž pan František mohl prodat. Tím udržovali obchůdek v provozu, jenže teď se na to přišlo. Panu Františkovi to bylo hloupé, jak se mohl dostat kus kávovaru k němu do obchodu, vždyť to vypadá, jako by v noci on sám chodil a věci rozbíjel, nebo dokonce kradl, aby je mohl znovu prodávat. Panu Františkovi bylo stydno, vůbec nevěděl, jak je tohle možné. A tak tatínek vyndal fotografii. Ukázal mu a zeptal se, jestli poznává některého z těch šroubováků nebo šroubků. No, šroubky, to je těžký, děti, že jo. Každý šroubek je stejný, to nemůžeme poznat. Ale šroubovák, ten byl panu Františkovi náramně povědomý. To byl totiž jeho soukromý, ten nebyl na prodej. Měl ho už dlouhou dobu. Vlastně už si ani nepamatuje, jak moc dlouhou dobu. Ale byl to tak výborný šroubovák, který pasoval úplně všude, že si ho hlídal, staral se o něj a on mu dobře sloužil. No, děti, on mu tak dobře sloužil, že mu udržoval obchůdek v provozu. Hned, když viděl fotku, tak pan František věděl, která uhodila. Hned se šel podívat, jestli je jeho šroubovák na svém místě. No, byl tam. Ležel si tak v šuplíku na svém místě, jako by se nechumelilo, žádná změna. Koho by to napadlo? Pan František přemýšlel. A pak přemýšleli i s tatínkem, že to bude asi nějaké kouzelné. A jestli by neměli na toho šroubováka nachystat nějakou past. Děti vymysleli to. Rozhodli se, že pan František bude tajně sledovat, co se v železářství v noci děje. Tatínkovi to připadalo lepší, aby on sám to pozoroval, protože přece jenom šroubky a vrtačky a kleště věděli, jak pan František odchází a kde bývá a kdy se vrací. Ale když by tatínek sledoval, tak toho oni tolik neznají a může být nepozorovaně schovaný někde mezi regály. A taky jo. Večer tatínek přišel do obchodu, bavili se s panem Františkem jako by nic a on se schoval mezi regály. Pan František potom všechno zhasnul, zkontroloval a obchůdek zamkl. A pak se začaly dít věci. Skutečně, jako všechny předchozí noci. Hlavní šroubovák přišel s návrhem,
kde je třeba něco rozšroubovat, které části je třeba rozbít a případně donést. Úplně rozbít ne, oni věci neničili, jenom je vždycky rozšroubovali a nějaký kousek přinesli do obchodu. No, když se domluvili, do které domácnosti tentokrát půjdou, vydali se na cestu. To už ale tatínek mezi regály nevydržel. Zvedl se a na šroubovák udeřil. Ptal se, jak je tohle možný a proč to dělají. Vždyť je to přece hloupé, když poškozují věci, které jsou funkční a jen tak pro nic za nic je rozšroubují. Šroubovák se zalekl. Vlastně mu bylo trochu stydno přiznat, proč to dělají. Ale tatínek se nedal. Chtěl vědět a byl na ně velmi přísný. Šroubovák tedy spustil, proč to všechno dělají. Že se moc bojí o obchod pana Františka, že ho mají moc rádi a že lidi ho mají taky rádi a že kdyby zavřel, tak by se třeba dostali někam do velkého supermarketu, nebo by je třeba úplně vyhodil a jim by bylo hrozné smutno. A takhle, když něco někde jenom rozšroubují, tak ty lidé potom vždycky do obchůdku přijdou, s panem Františkem se poradí, on jim dobře poradí vždycky, protože je to šikovný pán. A lidé jsou spokojení a mají ho rádi. A že nechtěli věci rozbíjet a ničit, že chtěli jenom panu Františkovi pomoct. No, děti, to je těžké. Tatínek nevěděl, co na to má říct. Čekal toho spoustu, ale tohle ne. Věděl, že obchůdek pana Františka je ve městě moc oblíbený a že ho lidi mají rádi. A věděl, že by se určitě ani kleští, ani šroubů nezbavil. Na druhou stranu je pravda, že byl pan František už starší pán. A je možné, že by raději už obchůdek zavřel, aby měl třeba klid a mohl se věnovat svým vnoučatům. Tak se domluvili, že tatínek nad tím bude přemýšlet a bude se snažit vymyslet nějaký způsob, jak panu Františkovi pomoct, ale tak, aby se nemuselo nic rozšroubovávat a ničit. Šroubováku se to hodně líbilo. Moc děkoval tatínkovi a slíbil, že než přijde s nápadem, tak nic dalšího už nerozšroubuje. A bude čekat, až zase přijde tatínek na návštěvu. Tu noc to poklidně usnulo a železářství spinkalo až do rána. Tatínkovi to chvíli trvalo, ten nápad nepřišel hned. Opravdu hodně nad tím přemýšlel. Ono to není jenom tak, když člověk dělá jinou práci, najednou přemýšlet ještě o obchůdku pana Františka. No, ale potom ho to děti napadlo. On měl taky hrozně rád všechny ty šroubky a kleště a šroubováky. A tak vymyslel, že by za panem Františkem přišel s nabídkou, že od něj krámek v malé uličce odkoupí a bude pokračovat dál to, co pan František začal. Šrouby a šroubky a šroubováky se nebudou muset bát, co se s nimi stane, a tatínek k tomu ale vymyslí ještě nějakou další činnost, aby nebyl závislý jenom na tom, jestli se někde něco rozbije a bude třeba prodávat nějaké nové součástky nebo je třeba i půjčovat, tak aby za ním lidé pořád chodili. Když to představoval panu Františkovi a řekl mu ten důvod, proč v noci šroubovák chodil, aby věci rozšroubovával a poničil, pan František se rozplakal. Tohle by ho nikdy nenapadlo.
Ale nápad tatínka, že by si od něj krámek odkoupil a někdo v něm mohl pokračovat, se mu hrozně líbil. Bylo to vlastně něco, co si moc přál, ale protože vlastního syna neměl, tak věděl, že to bude obtížná věc. Tatínek se mu moc líbil a tak se vlastně děti domluvili. Bylo to na závěr. Pan František chodil ještě dlouho do obchodu pomáhat. A šroubky a šroubováky se nemuseli bát a dál prodávali, co bylo třeba. Už v noci nechodili na žádné výlety a všechno bylo tak, jak má být. A teď, děti, hezky dobrou noc, zavřete očička a nechte si zdát o tom šikovném šroubováku, který byl tak hodný a měl pana Františka tak rád, že pro něj dělal i takové věci, které se vlastně dělat nemají. Dobrou noc.